Takže ahoj lidi, vítám vás u prvního videa na kanále Volejbal Soutok a první video bude prank na Vojtu Humla. Tak se bavte. A jak budeme ten prank dělat, Michale? Lidi, já bych to vymyslel asi takhle. Sledujte tuhle sušenku. Tady Vojtěch spí a já bych to řešil takhle asi, lidi. Oh, to je šílené. Opravdu si to udělal, Michale? Jo. Opravdu? Ano. No to ne. Mimochodem tohle náš hráč Michal Bolčák, velice užitečný hráč, má výskok celých 8 cm pod nohama. Toto je náš invalida Matouš Palička. Jak pak se cítíte po tomto úžasném pranku? Krásný. A co vy, pane Dané? Dobrý. Tedy jste tento prank vlastně asi vymyslel a zkonstruoval. Cože? Kecáš, vole. Pardon, moje chyba. Už máme zase zaostřeno. Jak teda toto vnímáte? Na co čumí? Tak lidi, tohle bude asi všechno pro toto video, jakože já si musím očistit aktuální kameru a už nemám příliš místa na kartě SD. Tak ahoj a zase někdy příště umět nějaké šílené věci.